Yo. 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 Dim it down. Nikdo nás nezastaví. Nikdo nás neporazí. Asi dostane jinak přes lopatou. Jo. Nikdo nás neporazí, nikdo nás nezastaví, nikdo nám neveme naše plány. Ne, nikdo není takovej jako my. Jedeme dál životem, ničím se neserem. My jdeme dál, máme vlastní plány. My víme, co máme udělat a občas dokážeme taky dobře věci podělat. Věci rozsekat, nikomu na prdel nasekat. Sekat anebo něco někde podělat. Ale vždycky všechno vždycky vymyslíme tak, aby jsme vždycky něco nikdy nepodělali a vždycky všechno dobře vymysleli. Jo, a nad sebou jsme se párkrát i zamysleli. Říkáme si, dáme pecku pro lidi, co jdou tímhle životem, co se jen tak nezastaví. A nic který nikoho nic vůbec neporazí. Koho nic se porazí, nikdo ho nezastaví, nikdo ho nezastaví, nikdo ho neporazí. Valda ten je vás je trhač, Valda je fakt trhač, všechno roztrhá, všechno normálně rozbije, všechno dokáže se škrábat. Zdi se škrábe, všechno rozboří. Rozboří jako do paneláku a všechno bude, skončíme třeba v ulici někde. To bude renovace, normální moderní ubytování. Bude Valda koukat, Diana ta bude zase na nás mňoukat. Bude zase na nás vrát, vy kokoti, normálně. Makejte, běžte dál, běžte makat, pojďte na chmel. Jdeme, my vám ukážem, my vám hodně věcí nezakážem. Normálně jenom policajti, ty by pořád jeli lidi jenom moralizovat. Noste roušky, co je to za zkoušky? Vemem šátek těz pusu a jdeme životem down. Jo, jdeme down životem. Životem se tady vůbec nebudem prát. Nebudem se s ničím srát, budem životem down. Životem dál, nic nás nezastaví, nic nás neporazí. Valda ten je vážně trhač, toho nic nezastaví. Nic ho neporazí, nemá nic ho neporazí. More nic ho nezastaví, i ta zeď normálně zmizí. Projde a zeď je pryč. Majete buduzer. Buduzer všude, zase pryč. Ramena nahoře a dole. A přijede zítra Jirka, nebo Michal, a to bude teda čumět. Asi se tady vyblije do mísy, nebo někam. To bude umět hoďat se jeho vadou, pak držet se topení. Padám s letadlem, more, padám s letadlem. Ale jdu dál, jdu do práce, ráno fakt stanu a jdu makat. Zuba má klidně cvákat, dál si ráno kapčo a taková sračka. To bude asi jako máslo. Kapse poslední pěti kačka, i tak jdeme dál, životem dál. Do roboty, odaná od pondělí do soboty. Neděle za zbou, no jdeme dál. Valdu nic nezastaví, nic ho neporazí. On je vážně trhač, nic ho nezastaví. Na rukou lopaty, má ramena pořádný. Ramena jde dál, jak půjdu zem. Zeď pryč. Zeď je pryč. Fak je pryč. A ty teda, Pepo, jsi úplně pryč. Jeli more, už tu nejsem.